video na esenciální olej, nebo respektive směs esenciálních olejů. Salubel. Mnoho z vás si o něj psalo, ale je pravda, že salubel není úplně levná záležitost. Ono taky tam jsou použité oleje, které nejsou úplně levné. A kdybych na to trochu lépe viděla, tak bych vám přečetla to složení. Děkuji, Luci. Tak, je tam právě spoustu různých druhů kadidel, je tam teda levandule, ale jsou tam i oleje, jako je slaměnka nebo růže. A na výrobu třeba 5 ml růžového oleje potřebujete skoro garsonku růžových lístků. Takže proto ta cena. Nicméně, on je čistý, on není jakkoliv zředěný. To znamená, že určitě není dobré ho používat takto samostatně na pokožku, protože byste si prostě zkrátka způsobili reakci. Jenom pro zajímavost, jeden esenciální olej má v sobě asi 150 až 600 druhů chemických složek, takže to určitě není dobré používat jen tak samostatně na pleť bez ředění. Právě proto jsem si tady připravila vlastně rolonky, které jsou použité rolonky z jiných vlastně produktů společnosti Dotere a je velice vlastně snadné potom s tímto produktem, což je frakcionovaný kokosový olej, si udělat další rolonky. Ono se to vlastně takhle dá sundat. A potom si velice snadno přelejete do těch 3 lahviček obsah tohoto esenciálního oleje. Já jsem to možná trošku přehnala, takže si tady ještě takhle doleju. No a potom už vezmete jenom hubičku, doplníte doplná, je to velice rychle, vezmete si rolonek, zašpuntujete a toto, když uděláte 3krát, tak máte 3 rolonky, které můžete používat přímo na pleť za cenu jednoho. Věřím, že takhle už ta cena bude přece jenom přívětivější. Mějte krásný den.